Takže čus, vítejte u dalšího a dneska tu máme vlastně Escape to Wild West Hobby. Já vím, že něco jako uteč se za velkého západu. Dobrá angličtina. Kdybyste se chtěli i kouknout na glitch s Peggy, máte ho právě nahoře v kartě. Jo? Také. Tak, ten tý. Tak. Bum. Jsem silák. Aha. Ta hlava. Tak znovu. Nemíš. To mi zaplatíš, ty prosím. Tak. O, já jsem ten vozík přeskočil. Já ten vozík přeskočil. Mám checkpoint? Mám checkpoint. Nějaký lávky. Ježiš. Je. Nějak se to kinkla. Wow. Try not to touch diddly rocks. Já vím, rozuměl jsem ti jenom ty kameny, co jsem ti říkal. Asi se jich nemám dotknout. Že by? Dobře, nebudu se jí dotýkat. Proč mi mají tu doma nějak jako hodně seká? Víte, že se mám dotknout. Zlato. Proč jsem si dal do zlato kamo? To zlato nějak zabíjí. Je to vůbec zlato. Schválně napište do komentářů, co vám ta voda připomíná. Já mě prostě připomíná rozteklý zlato nebo máslo. Nebo úplně co jiného. Skorpioni? Jo. Skorpioni. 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 Pěntičko. Skorpioni. Pěntičko. Čau škorpáci. Skočíme si vás. Kartenis. Tam jde. Máš někdo spadnout doma.
máslo. Proč jsem spadl na máslo? Můžeme to někdo vysvětlit. Proč jsem spadl na máslo? Proč skočil do toho másla? Nemohl jsem to tady. Dáme si checkpoint, pak to vyzkouším. Tady je checkpoint. Tak já to vyzkouším, pak to ještě tak spauznu. Střihnu. No dá se to udělat. Ježišmarja. Já jsem to... Ne, aha. Tak se vidíte, už to se to dá hezky udělat. Ježišmarja, tak už nemusím se kouknout, ale to je... co to je? Ne? No. To je mozek. Jako vážně. On tam má všude mozky. Mozek. Levá. Tak je to pravá, levá. Budu vám to sem psát, jo. Pravá, levá, levá. Tak ne. Takže znova. Znova. Pravá, levá, pravá. Teď máme skákat po žebre, to jsou žebra, ne? Já moc přílevit neumím. Takže ještě tak mě poučte. Uj. Já to znám docela i jako hodně. Tohle je nechutný. Ježišmarja. Plíseň. Tak. A je to. Je to. Hop. Onto the train before it leaves. Něco s vlakem. A listama. A vůbec nevím, co tu mi poslal. Tady ta voda se už hodně podobá máslu. No nevím, moc ne, jako i vybladlý máslo. No. Ježišmarja. Jak se to nedokážu. I ta začátečnice se trefí. No, kde mě se začátečnice. My máme jít do vlaku. Nebo máme jako vykrást nebo co? To není válí, to je nákladák. Aha, jestli mám zapíchat. Takže to je stejná kajak a tam to byla voda, to je písek. Aha, tekutý písek. Ne, tekutý písek to nebude. To by se ten kajak zapadnul. Ale jako dobrá grafika. A tady máme já jako co? Ukaž. Takže my se nemáme dozíkat.
zla. Co? Já tam stojím a nezabiju. Beru zpět. Počkej, já tam mám nějaký... Nebo portálem. Tady na koděku. To už je konec. Checkpoint. Co tady napsáno? Extra speed. Extra speed. Ty krása. Bon. Já chci ještě větší. Tak to jsem nečekal. We made it. Step on the green pads to play more fun games. Oh, da. Ciao, ciao.